Ahoj, jsem Amelie Asare Brownová, je mi 10 let a řeknu vám o sobě jednu věc. Jsem hadí žena samouk a řekla bych, že jsem také velmi kreativní. Umím třeba dost dobře namasírovat hlavu. Kdybych mohla přetvořit svět, nakreslila bych lidi, kteří se umí přijmout takový, jací jsou. Lidi, kteří se stojí za tím, co mají rádi, co rádi dělají a nejdou slepě s davem. Přetvoř svůj svět z Cartoon Network.